Moji milí diváci, vítejte při dalším dílu Handeců. Našauklí tentokrát přímo ze štědrovečerní, ale předštědrovečerní šelepky na tekutým kaprálovi. Tekutý kaprál před několika okamžik skončil a mně se podařilo odchytit legendárního brněnského fotografa, přímo největšího náčelníka, jak byste dalo říct, Rolls Royce mezi fotografy, Jefa Kratochvíla. Ahoj, Jefe. Já začnu hned ze startu tím, jestli jsi rodilej Brňák nebo náplava, ale já předpokládám, že jsi rodilej Brňák, jak to s tebou jim? No, tak to já tě zklamu, člověče, protože já jsem se narodil v 43. To bylo v době, kdy bylo bombardovaný Brno a tatínek odvezl maminku do Ivančík do porodnice, aby porodil v klidu. Takže jsem se narodil v Ivančících, ale hned po porodu jsme odjeli do Brna, takže jako narodil jsem se v Ivančících, ale žiju od narození v Brně. Tak jasně, to byl taktický uhybný manévr, pochopitelně. A jako myslím, že dobře, a ve Vanglu, a to je taky moje hersnová zážitost, já jsem tam dělal školu, myslím, střední, jo, ve Vanglu, takže začínal jsem tam s kapelou, takže Vangl mám rád. Koukám, že zvolili vaši taky Vangl, tak dobrý. A tenhle ten program je konkrétně celý o brněnském Handecu. A chtěl bych se zeptat, jestli u vás v rodině se mluvilo Handecem, nebo jestli se nemluvilo Handecem, jestli se Handec slyšel poprvé v rodině, nebo někde jinde? U nás v rodině teda se Handecem nemluvilo, protože tatínek byl profesor vysokoškolský, takže tam jako, ty seš sice taky učitel, ale tatínek učil na vysoké škole, tak tam jako asi Handec nebyl zrovna to nejideálnější. Takže v rodině Handece nevařil, takže s Handecem poprvé slyšel ve škole nebo až mnohem později? No, je to teda smutný, ale já jsem se s Handecem potkal opravdu, až jsem se spřátelil s Frantem Kocourkem. Jo, protože od začátku vlastně od 14 let, nebo co jsem se motal kolem divadla, a divadla na Provázku. A tam se teda taky Handecem nemluvilo, protože divadlo je divadlo, takže tam musela být ta čeština jakási. Ne? Ale pak tam jsem se seznámil s Františkem Kocourkem, který teda uměl něco s tím Handecem geniálně, protože on uměl prostě používat brněnštinu, uměl používat jidiš a němčinu a celý to tak uměl propojovat, že z toho vznikl vlastně kocourkovský Handec. To byl jeho typický. A měl jsem to moc rád, protože za prvé měl příjemný hlas a za druhé používal to tak, nebylo to vnucený, bylo to tak přirozený, že to byla prostě jiná řeč. Jestli, a znáte s tím Kacím teda od těch 14, nebo na tom Provázku až, nebo od kolika let se s ním znal, s tím Kocourkem Frantou? Tak s Františkem jsem se znal vlastně, no to těžko to teď takhle z placu ti řeknu, jasně, no. Ale znali jsme se hrozný léta a máme to tak jako, že kluky mám, starší syn má 40 Kocourková dcera má taky 40. Oni se nám rodili děti ve stejném roce. Takže to bylo tak jako, že když jsme někam společně jeli, jakože my jsme, že jsme společně dovolený, tak maminka Kocourková říká, že zase děti budou. Tak v podstatě s Kocourkem ty leta byly důležitý hrozně. Byly pro mě hrozně důležitý. Myslím si, že jeho ztráta a jeho smrt se mě dotkla tak hrozně, že jsem dlouhou dobu na spoustu věcí, do spoustu hospod jsem přestal chodit a do spoustu, no prostě dotklo se mě to hodně. A myslím si, že jsem rád, že jsi to zvedl ze země, jsem tak ten Handec po Kocourovi, já jsem rád, že to zvedl ze země Franta Silák, tu jeho profesi,
Ale Kocourek nebyl tak úplně jako, že jsme z Antecu přišli na Kocourka. Kocourek nebyl tak úplně jako silák. U něho on byl herec, a on byl bavič, on kdyby dneska žil v plné síle, tak by byl prostě jedna z největších show hvězd, protože on to ještě ke všemu uměl s lidma neuvěřitelně. On třeba šéf mravnostního oddělení byl Malárovič a on s ním byl nejlepší kamarád. A jednou za mnou přišel a říká, já bych potřeba udělat Novorošenku a uděláme to na priglu. Vysekal led, ulezl si do té studené vody, držel toho kapra, no a tak jsme nafotili Novorošenku a pustili ho, pak toho kapra tam teda pustil. No chudák teda určitě nepřežil, ale jako tak jsme začali a já jsem potom říkal Františku, přišel příští rok zás, ať udělám Novorošenku. Já jsem říkal, ono to není tak jednoduché vymyslet takový nápad, kterým bychom přerazili toho kapra na tom priglu. No a tak jsem mu poradil, že já jsem v té době připravoval publikaci o brněnských ateliérech výtvarných, tak jsem mu poradil, že každý rok půjdeme za nějakým výtvarníkem, takže mu dělal Novorošenku Kája Saudek, dělal mu Novorošenku Zábranský, ale prošel, říkám, jako proto, jak on uměl s těma lidma, že já jsem řekl, pojď půjdeme za Axmanem. Axman byl v té době národní umělec a jako jednou z největších zvířat ve výtvarné oblasti, protože byl rektorem na těch vysokých školách. A on toho Axmana tak zmákl, že se drželi kolem krku a Axman prostě na něho nedal dopustit, jak přitom kolik měl studentů, že? Ale Kocourek byl na první místě. To je tak, ale tak projďme se k tomu. Jasně, já jenom tomu Milošovi Axmanovi, to je zajímavý, že to byl náš soused a otec byl novinář z kultury a měl to na starosti, takže my jsme dost často k ním chodili na návštěvu a chodili jsme na výlety spolu a já jsem po Štěpánovi nosil jeho starší, jsem dědil jeho oblečení dokonce, jo, po jeho synovi, jo. Takže z hora okolo si ještě, a on furt tý Virginka kouřil, jako, jo. Takže že mě to zaujalo, jsem to viděl u tebe, jako vzpomínka na Axmana. Protože, a on právě který říká, že vlastně to je úplně jedno, jaký plácá pajduláky, že jo, že prostě vždycky to je daný tou dobou, jako, že oni vždycky se tím umělcům říkají, že jsou poplatní době, ale prostě tak to bylo odeříve, že jo, že pro křesťaní se plácali svatý, pak se plácali týdle, pak se plácal třeba Hitler, pak se plácal Stalin, pak se plácal Gottwald a furt se nějaký plácal, teď se plácá Havel, že jo. Pravda je, že ono je to zasunutý závojem času a taky zasunutý za tou jeho jakoby stranickou nominací, nebo co tam v podstatě byl. Ale vyprávěl nám právě, když jsme tam za ním chodili s tím Frantom Kocourkem, tak on studoval u Makovského ve Zlíně. A oni tam v tom jeho Makovského ateliéru měli partizáni vysílačku v Zlíně schovanou v tom ateliéru. Takže oni vlastně se zúčastnili, riskovali život, že zúčastnili se v podstatě protifašistického odboje. A když to skončilo, tak Rusi samozřejmě přišli a sochař, no tak pojďte nám udělat, jo, Lenina, Stalina, no. A už to jelo a v té době prostě na žádné jiné sochy peníze nebyly, no. Takže to mohlo zbylo. Pravda je, že Makovský ještě měl tu kliku, že udělal tu sochu, která stojí na Moravském náměstí, ten Rudoarněc, který je to sice Rudoarněc, já jsem ještě, už jsem říkal Onderkovi, ať tu sochu odstěhuje na hřbitov, že na ten hrob těch ruských vojáků, ať to tam nestraší na tom Moravském náměstí. Ale všichni říkali, že to je mimořádná socha, jakože jako, tak jako artově, že to je jedna z nejlepších soch, co vůbec v Česku stojí. No, tak.
tak tam stojí dál. A ještě k tomu Frantovi Kocorkovi, protože já tě vnímám jako v podstatě dvorního fotografa, nejen pro divadla na provázku, teďka městského divadla, ale vlastně i toho Franty Kocorka, protože de facto jsi byl u všeho, jezdil jste na ty společné dovolení. A tak třeba, jak jste fotili tu legendární novoročenku v té vodě, s tím kapříkem, máš tomu něco? Že když jsi si to, myslím, vykádal nějak velice, kdyby se to hrozně bavilo, jako, jak tam vyseká tu díru, jak to bylo tehdy? No tak to už jsem říkal, no, vyseká díru, vylezl tam k ruci, pak jsem ho musel tahat ven, protože samozřejmě namrzl trochu v té vodě, ale to nebyl až takový velký nářez, jako největší nářez byl, když odstranili sochu Gottwalda oproti městskému výboru strany, nebo to byl krajský výbor strany, ale no, byli tam komunisti. A před něma stál ten Gottwald, oni ho odstranili a už mě volá Franta a říká, mám připravený auto, pojď, já si tam stoupnu místo toho Gottwalda. A tak opravdu žebřík a tohle kovadlina. Takže to byla další novoročenka, ale pravda je, že teda všechno to byly jeho nápady. Jo. Já jsem v tomto případě byl jenom ten, který to sejmul, ale on teda byl řepa na nápady neuvěřitelná. Jo, z něho padaly takové věci. Já teda, my jsme jezdili do Bulharska na dovolenou. A to se jezdilo vlakem. A to se jezdilo 2 dny. No, spalo se v tom vlaku. Už s těma dětskama našima jsme tam. A Franta říká, nechte spat děcka dole, aby nespadli. A spíte na vrchu. To byly dvouškoly, tedy patra. Spíte nahoru. A večer samozřejmě Franta tu slivovičku, jo, celou dobu. Ráno přišel takhle potekle celé a Lída říká, no ten blbec samozřejmě spadl v noci. Takže s ním, no pak jsme přijeli do toho Bulharska a Franta říká, já se jdu po okolí, kdo půjde se mnou? Jako říkal tomu svému Frantovi a on říkal teda, těm svým dětem, ať s ním jdou a děcka nechtěli. A Týno, jako Tonda, já půjdu s tebou, Františku. Odešli a do večera jsme o nich nevěděli. Teď moje žena už celá vyprašená a tak jde za toho Lída a říká, nemohlo se jim něco stát, nebo to. A Lída říká, no když jsi blbá, no nemůžeš takovou kreténově počít děcko. No a tak přišli v pořádku dom samozřejmě a má z toho velký dodneška zážitek, co s ním zažil s tím Frantem. A ten František jeho syn mu to záviděl. Krásný. Na co bys jako poslední větu tomu Hanticu do budoucna psal, nebo jak to vidíš, jak to, co pro to udělat, aby se ještě oživil nebo přiživil nějak, jestli tak jakou víš, cestu? To je na lidech. Když existuje ten z té Ostravy, že tam nebo na Facebooku je tam Laďa Větvička, který jasně, používá takovou tu ostravštinu. To vždycky záleží na tom člověku, který to jako propaguje. Když tě zítra klepne, tak je po Hantesi. No. Když to je tak jako, nebo, no tak on to ještě ten Retegy udržuje. Ale Retegy se tomu nebude věnovat. Když se tomu věnuješ, tak to je ta výhoda toho Hantecu. Jestli je to teda pro to Brno, je to asi pro to Brno důležitý ten Hantec. Že by to mělo zůstat jako podvědomí lidí, že něco takového existuje. No. Krásně to řekl. Děkuju moc, že jste s nám věnoval i potom Kapříkovi tým. Takže moji milí diváci, přeji vám pěkný Vánoce, i je v Kratochvíli já, a mějte betelný den a krásný večer, ale pravděpodobně to budete vidět mnohem později, tak aspoň špicový rok, 20 kg a 17 kousků.